Poctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Poctivě. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl jsem vám jenom říct, teď budou ty volby, oni slibujou na těch billboardech a všude možně všechno možný, tak třetina, možná dvě třetiny, možná tři čtvrtiny z toho, co slibujou, vůbec nemůžou v rámci krajských voleb ty krajští politici splnit, protože to prostě krajská politika nedělá. Zejména oblíbené imigranty to řeší vláda, ne krajští politici. Oni můžou tak ty silnice a věci v tom blízkém okolí. A s těma silnicema, dneska jsem se dočet zprávu Evropské komise, že Česko má takový problém, že zejména pokud jde o dopravní infrastrukturu, od zadání projektu k jeho realizaci uběhne často několik desetiletí. Čili my stavíme pro vnoučata. No, čili ani tím se nemusíte vzrušovat. Do toho jsem koukal dneska Piráti, nebo kdo objevili, nebo tvrději, že ministr vnitra tu diplomní práci, nebo jakou práci bakalářskou, nebo jakou na té vypečené plzeňské univerzitě, takzvané univerzitě, že to je plagiát, ukazují tam dvě stránky, které jsou stejné jako nějaká práce nějakého gymnazisty někde. Ale ono to tak nevadí, protože ten, co to posuzoval, prý taky něco obsal, ten, co posuzoval tuhle práci. A u nás se to bude jako, že se to bude vzdá hotovo. A do toho, to je ministr vnitra a šéf policie, pan Tuhý, to je můj oblíbený kočkodan. To jsem viděl video, kde on mluví k těm policistům a říká, jak jsou všichni okolo kreténi, jenom ty policisti to dělají dobře a správně a nikdo jim jako nefandí. A říká tam teda pozoruhodné věci, ale mě nejvíc zaujalo, že mluvil o, myslím, tiskovým mluvčím policie, a chtěl říct, že ten je jako dobrý a pracuje pro tu policii, dobře, říká, prosím vás, to je takovej váš chráněnec. A já jsem si uvědomil, že to je stejný, to jsem zažil s Ivankou, že jsme seděli v restauraci, tam přišel číšník, přinesl si takovou kartičku a řekl, kdybyste byla tak hodná, podepsala mi to, vy jste totiž moje ohromná ctitelka.